Vsetínská ortopedie se má čím chlubit. Už rok a půl pracují novou metodou, kterou zavedli jako vůbec první v republice. Oproti loňskému roku navýšili téměř o 100 operace endoprotéz. Náhrady kolenních kloubů, kyčelních kloubů a v posledních letech už taky ramenní klouby. Polovička jsou kyčle, polovička jsou kolena, těch ramenních kloubů a ostatních kloubů je podstatně méně. K úspěšným operacím pomáhá lékařům i nová metoda. Pomocí dat získaných nejčastěji magnetickou rezonancí nebo počítačovou tomografií se načtou data toho pacienta, určité úhly, délky, míry těch končetin a podle toho se vytvoří vlastně nějaký imaginární model toho kloubu. Z něj se pak vychází při přípravě bločků a provedení samotné operace. Ta je pak významně kratší. Hlavním cílem je vlastně opravdu přesné usazení toho implantátu, které zaručuje potom maximální životnost toho operovaného kloubu. Teď už je to lepší. Teď je to velice dobré, jako snaží se tady nám pomáhat, jak můžu. Zatím to dobrý. Trénujeme, cvičíme, jde to. Musí to jít. V roce 2014 implantovali kyčelní náhrady celkem 313 pacientům, což je zatím rekordní počet. A to i díky většímu objemu peněz uvolněných zdravotními pojišťovnami.